dopravním provozu zachraňují životy nebo trošičku aspoň usměrňují ty dopady těch havárií, které by byly jinak podstatně vážnější. Společnost ArcelorMittal vyrábí samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale vyrábí speciální svodidlo i pro motorkáře, jo? Teďka nevím, kdy ono bylo teď přesně vyvinuto, nespomenu si, ale každopádně vím, že se s ním už můžeme na cestách potkat. Je to takzvané bezpečné svodidlo, po kterém ten motorkář jakoby klouže a nestane se mu vlastně tolik, jako kdyby dopadlo přímo někde na nějakou pevnou silnici, pevný podklad, nebo nedej bože, kdyby potom do nějakého hlubokého příkopu. To svodidlo eliminuje ty nárazy a podstatně musím říct, že